pestré bohatství Šumavy. Místa v šumavské krajině, kde neroste souvislý les, nazývají pracovníci zprávy bezlesím. Chvilku mi trvalo, než jsem si na toto slovo, podle mého nehezké, zvykl. Nehezké proto, že označuje místo, na kterém něco chybí. Je bez lesa. Avšak stejně jako les není tvořen jen stromy, bez lesí nejsou jen plochy bez stromů. Na bezlesí totiž také stojí domy, jejich zahrádky, rozkládají se tam louky, pole, i když ta v Národním parku už nenajdete. Nás ale zajímají hlavně blouky, pastviny nebo jiná místa, na která se les dosud neprobojoval. Jsou pestrá a různorodá barevná a voňavá tajemná a jedinečná. Prostě jsou to nádherné šumavské louky, výjimečná rašeliniště či mrazové kotliny. Jsou domovem hořců panonských, arnik nebo třeba prstnatců májových, ale také perleťovců mokřadních, modrásků černoskvrných, tetřívků obecných či chřástalů polních. Na začátku je však nutné si vysvětlit dva důležité pojmy: primární a sekundární bezlesí. Prosím, zkuste i vy vzít toto slovo na milost. Místo, kde se dřevinám přirozeně nelíbí a kde se pravděpodobně od poslední doby ledové nikdy ve větší míře nevyskytovaly, označujeme jako prvotní primární bezlesí. Vzniklo přirozeně a jeho typickým příkladem je rašeliniště. Za sekundární kulturní bezlesí, považujeme louky, pastviny i bývalé osady, tedy takové plochy, které lidé v minulosti záměrně odlesnili, aby na nich mohli stavět svá obydlí a zemědělsky hospodařit. A o sekundárním bezlesí nyní bude řeč. Louky a pastviny zaujímají jen zhruba 8% rozlohy celého národního parku, tedy necelých 5500 hektarů. I tak jsou ale velmi významným biotopem, protože na sebe navázali několik tisíc druhů rostlin, keřů, ptáků, savců i bezobratlých. Skvělou ukázkou druhu vázaného na Šumavě hlavně na sekundární bezlesí je například i endemit českého masívu – hořeček mnohotvarý český. Tento druh si zvolíme za průvodce historií bezlesí na Šumavě. Nádherná květina s modrofialovými květy, která, když má dobré podmínky, může doslova zaplavit velké plochy bez lesí. Proto dříve, ještě v polovině 20. století, nebyla nijak vzácným druhem. Hořeček kvete na přelomu srpna a září, kdy už je v dnešní technizované době většina ploch sklizených. Dříve, když člověku nepomáhali velké stroje, tomu tak ale nebylo. Dostupné louky a pastviny se sekaly a spásaly možná i častěji, ale na řadu míst se hospodáři každý rok ani nedostali. Nehnale je nutnost splnit zemědělské závazky za každou cenu, nýbrž primární potřeba uživit hospodářství, na kterém byli existenčně závislí, a tak sekali a pásli v daném roce ty plochy, které stíhaly a které jim počasí umožnilo sklidit nebo spást. Z této nepravidelnosti profitovala řada druhů, jež patří v dnešní době již mezi ohrožené, mimo jiné i hořeček. Semena hořečku vydrží v semené bance až deset let a tak občasné vynechání seče či pastvy nemělo fatální důsledky pro existenci tohoto druhu v území. Rostl také na různých typech narušovaných míst, jakými byly například okraje cest. Dnes spočítáme lokality, kde roste na prstech jedné ruky. Našlapujeme okolo něj velmi opatrně a zapisujeme každou květinu. Sekundární bezlesí vznikalo s prvními osadníky, kteří se začali usazovat v okolí obchodních cest už ve 14. století. Nejednalo se ještě o nějak zásadně odlesněné plochy, na rozdíl od pozdější doby, kdy na Šumavu přišli skláři. Jejich činnost sebou nesla kácení stromů na větších výměrách a hlavně v blízkém okolí osad. Na odlesněných místech se zakládala políčka pro pěstování obilnin, jako žita, ovsa, ale i brambor nebo lnu. Důležité pro tyto osadníky byly i louky a pastviny pro dobytek. Představuje prvopočátky vzniku šumavských luk a pastvin krajiná ekoložka zprávy Národního parku Šumava Romana Roučková. Světší kolonizací Šumavy, hlavně na přelomu 18. a 19. století, se pochopitelně zvětšoval i podíl bezlesých ploch. Největší rozloha luk, polí a pastvin se na Šumavě nacházela na začátku 20. století a v období mezi světovými válkami. Ačkoliv už i v této době ležely některé pozemky ladem a postupně je kolonizoval les. Bývaly to kamenité kopce a stráně nebo mokřiny, které nebylo možné ani kosit, ani pravidelně spásat. Po druhé světové válce se ale tento trend zásadně zrychlil. S vysídlením původního obyvatelstva, likvidací vesnic či osad a převedením velké části území Šumavy do střeženého pohraničního pásma a vojenského prostoru začaly dříve obhospodařované louky, pole a pastviny. Zarůstat. Skončilo tak nejlepší období pro mnohé druhy rostlin a živočichů, přímo vázané na sekundární bezlesí. Začalo ubývat druhů, které závisí na pravidelném obdělávání, a staly se vzácnějšími. Konstatuje Romana Roučková. Začalo ubývat i hořečku, který býval natolik běžným druhem, že ho botanici ani neuváděli do svých záznamů. Dřívější způsob hospodaření, tedy seč a pastva dobytka, mu vyhovoval. Tehdy muselo být hořečku tolik, že na přelomu srpna a září jistojistě vytvářel nádherné modré koberce na lukách a pastvinách. Takových ploch ale s příchodem nových časů po roce 1948 začalo ubývat. Doplňuje Romana Roučková. Hospodaření na horských loukách převzali státní podniky. Spousta luk a pastvin, na kterých se den co den lopotili původní šumavští obyvatelé, spustla. Les si tato území pomalu začal brát zpět. Mnohé luční druhy rostlin a živočichů se, pokud mohli, přestěhovali jinam, jinak vymírali. Nahrazovali je druhy typické pro lesy. Na některých místech se sice hospodařit nepřestalo, ale způsob obdělávání se zásadně změnil. Na dříve rozčleněných plochách, kde se střídala políčka s loukami a pastvinami, se začalo pást jediné velké stádo. Vznikaly velkokapacitní kravíny. Několik málo krav drobných sedláků bylo nahrazeno skotem chovaným pro mléčnou produkci, který se ve velkých stádech po raním dojení vyháněl na pastvu, aby se zasedal k večernímu dojení zahnat zpátky do chlévů. Proto se pastviny vytvářely hlavně v blízkosti kravínů. Těžká technika rozurávala meze, rušily se remísky a na se začalo sypat a vylévat množství hnojiv, průmyslových i organických. Na některých místech Šumavy zemědělci pozemky odvodnili systematickou drenáží. Vznikla sice pole, na nich pěstované plodiny se ale museli masivně podpořit hnojivy, aby byl výnos alespoň uspokojivý. Květnaté louky se změnily na pole kukuřice, ječmené nebo na pastviny zalévané kejdou z velkokapacitních kravínů. Hnojení chemickými prostředky nebo živočišnými hnojivy je pro šumavské louky problém. Samozřejmě i staří sedláci, ještě než byli nuceni v roce 1945 opustit svá hospodářství, hnojívali políčka a louky, aby měli lepší úrodu. Ale nebylo to tak intenzivní jako o 30 či 40 let později. Doplňuje Romana Roučková. Hořečku mnohotvarému českému tak chyběla pravidelná pastva nebo naopak bylo na pastvině tolik skotu, že rostlince nedal šanci vůbec vyklíčit. Louky se už nesekaly vůbec nebo naopak pro hořeček v nevhodnou dobu. Hnojení podpořilo růst trav a tak málo konkurečně schopné byliny, jakou je i hořeček, neměly šanci. Už nevytvářel ty modré koberce, které si dnes můžeme už jen představovat. Po roce 1989, kdy totalitní režim svrhla Sametová revoluce, následoval rozklad státního zemědělství. Řešily se restituce, zatímco šumavské louky i pastviny se obhospodařovaly ještě méně než v předcházejících desetiletích. Na lukách se opět rozrůstaly nálety. Několik málo zemědělců v té době už soukromých, kteří tu v této době působili, hospodařilo jen na perspektivních plochách. Životní prostor pro mnohé už v té době kriticky ohrožené druhy se ještě zmenšoval. Zkoušeli se proto různé alternativy, jak bez lesí na Šumavě udržet. Začalo se například mulčovat, Vymyšleli se různé způsoby, jak sem vůbec dostat zemědělce. Zpráva uvažovala, že by postavila systém malých farem, které by se zemědělcům dlouhodobě pronajímaly. Ale všechno mělo jedno klíčové omezení. Řadu ladem ležících pozemků bez masivního a upřímně řečeno razantního zásahu nebylo možné vrátit zemědělské výrobě. A tak ani plány péče o Národní park Šumava z let 1993 a 2000 nepočítali s rozšiřováním zemědělské půdy. Mezitím vznikly nové zemědělské farmy, které hospodařily hlavně na pronajaté půdě a jejich činnost byla možná vlastně jen díky státním dotacím. Přestalo se hnojit, přestalo se odvodňovat. Nicméně většina zemědělského hospodaření se soustředila na pastvu masného dobytka a kosení luk. Pro řadu druhů to byla pozitivní změna. Z luk a pastvin se začaly vytrácet všudy přítomné pampelišky a objevovala se mozaika pestrých květin a krátkostébelných luk. Hořečku na Šumavě v té době už zvonil umíráček. Když krátce po roce 2000 proběhlo mapování výskytu rostlinných druhů na Šumavských loukách, hořeček se vyskytoval jen na třech lokalitách území Národního parku Šumava. Dvě místa výskytu byla v soukromých rukou, jedna lokalita se objevila ve vojenském prostoru tam, kde ještě před pár lety jezdily tanky a duněly obrovské samohybné houfnice. V roce 2004 došlo k dalšímu zvratu. Evropské zemědělské dotace zatraktivnily i hospodářsky dříve nezajímavé louky. Na Šumavu přišlo mnoho nových zemědělců, kteří v šetrném chovu ovcí, krav a v kosení luk najednou viděli smysl života, romantiku, obživu, ale třeba taky jen ty peníze. Dotace přilákaly na jedné straně dobrodruhy, na straně druhé novodobé zlatokopy. Jenže hospodaření na Šumavě, zvlášť pod dohledem ochranářů, není žádný met. A tak někteří, jak rychle začali, tak také rychle skončili. Může to znít jako otřepaná fráze, ale myslím si, že to potvrdí každý místní zemědělec. Hospodaření na Šumavě opravdu není jednoduché, takže pokud to člověk nedělá s přesvědčení a vidí v tom jenom výdělek, nevydrží. Hodnotí nedávnou historii Romana Roučková a dodává. Po těch prvních letech od roku 2004, kdy jsme byli rádi za každého zemědělce, který tu najednou chtěl obhospodařovat bez lesí, jsme dnes ve fázi, že už si můžeme více vybírat. Vítáme zemědělce, kteří mají zkušenosti s hospodařením v horských oblastech a dbáme na to, aby dodržovali naše podmínky, které mnohdy nejsou jednoduché. Nestandardní podmínky hospodaření vyžaduje i hořeček mnohotvarý český. Jedná se o dvouletou rostlinu, to znamená, že v prvním roce vyroste ze semene, ale nekvete. Nadzemní část odumírá a zimu rostlina přečká v přezimovacím pupenu. Z něj druhý rok vyroste nová lodyha s modrofialovými květy. Vysemení se a umírá. Pokud to má takto probíhat, je nezbytné, aby se každoročně sekaly louky nebo probíhala pastva do 10. června, kdy rostlina vytváří nízké přízemní růžice. Pak je možné sekat nebo pást až do poloviny října. V hořečku také nevyhovuje zatažený drn. Potřebuje mít ve svém okolí i obnaženou zem, ve které se uchytí semena. To se zajistí například pobytem ovcí či skotu na pastvině. Poškození půdy ale musí být tak akorát, nesmí být příliš intenzivní. V případě sečených luk je nutné na podzim nebo na jaře odstraňovat stařinu, přičemž se naruší i zapojený travní drn. O nestandardní přístup si říká i řada dalších druhů. Máme-li například udržet kriticky ohroženého ptáka chřástala polního, který byl dříve běžným obyvatelem našich luk, je nezbytné, aby se louka, kde žije a vyvádí svá mláďata, posekala až po 15. srpnu. Nebo vezměme rozchodník huňatý, jeden z nejohroženějších rostlinných druhů střední Evropy. Tato 5 až 20 cm vysoká světlomilná, konkurenčně velmi slabá rostlina, potřebuje neustálé narušování půdního krytu. Vadí jí přerůstání jinými druhy cévnatých rostlin nebo mechorostů. Objevuje se na rašelných loukách a prameništích. V minulosti se rozchodník v České republice vyskytoval na zhruba třech stovkách lokalit intenzivní odvodňování a zejména odklon od tradičního obhospodařování ho však dovedly na pokraj vymizení z české krajiny. V dnešní době jsou známy pouze čtyři lokality jeho výskytu, z nichž dvě jsou na území Národního parku Šumava. Blízko Srní se jedná o prameniště, které je přirozeně natrhávané, takže tam se zatím nějaký zásah z lidské strany zdá zbytečný a v blízkosti borových lat se jedná o lokalitu, kde jsme začali zasahovat v roce 2017. Seznamuje s místy výskytu rozchodníku Hunatého Romana Roučková. Zásah v lehce podmáčené až rašeliné louce nebyl jednoduchý. Lokalitu totiž několik let nikdo nekosil ani jinak neobhospodařoval, a tak bylo třeba ji nejdříve posekat a zbavit vegetace na vybraných místech tak, aby se rozchodníku poskytl prostor pro jeho růst a šíření. Jak potvrzuje Romana Roučková, výsledky se už dostavily. Začínali jsme na počtech několika desítek kusů a v posledním roce sčítání v roce 2020 jsme se dostali na tisíce rostlinek rozchodníků huňatého. Jdeme tedy správnou cestou. V těchto případech je Šumava pro vzácné druhy skutečně ostrovem záchrany. Většina opatření zásahů, které připravujeme, neslouží jen k záchraně jednotlivých druhů, jako v případě rozchodníků. Snažíme se podporovat celá stanoviště, kde se takové druhy vyskytují. vždy se to v počátku setká s pochopením místních obyvatel a návštěvníků. Příkladem může být vykácení asi 30 hektarů náletových porostů na dvou lokalitách v prostoru mezi Bučinou a Knížecími pláněmi v roce 2016. Jednalo se o lokality, které dříve lidé obhospodařovali ale po roce 1945 začaly zarůstat. Vyskytoval se tady přitom Tetřívek obecný, jehož stavy se razantně snižují. A za jeho úbytkem nejspíše stojí i zarůstání dříve otevřené krajiny. Když ale vykácíte plochu, na které se po 70 letech samovolně vytvořil lesní porost, je to pro milovníky šumavý šok, protože už si nikdo nepamatuje, že tu bývala otevřená krajina, v které jen sem tam... Rostl nějaký smrk. Konstatuje Romana Roučková. Podobně musí zaměstnanci zprávy vysvětlovat, když vytrhávají lupinu mnoholistou. Její vysoké stonky, které jsou obsypány většinou modlými květy, jsou v době květu, tedy od června do července, velice krásné. Jenže lupina je invazivním druhem, to znamená, že nepochází ze Šumavy. A protože zde nemá přirozené nepřátele, nekontrolovatelně se šíří a vytlačuje z obsazovaných lokalit původní druhy rostlin. Zásadně tak mění krajinu. Lupinu nalezneme především v okolí šumavských sídel, kde se postupně rozšířila ze zahrádek. Jenže lupina se už ve velké míře objevuje i na jiných místech. V současnosti roste i nedaleko Březníku, kde široko daleko není žádná zahrádka a na první pohled neexistuje jakýkoliv reálný důvod, proč by tu podél cesty měla lupina růst. Lupina se šíří velice dobře podél turistických trast, podél cest, tedy všude, kde chodí turisté, kde jezdí auta nebo tam, kde došlo k rekonstrukcím cest. Třeba když se jenom opravuje mostek, kam se neveze stavební materiál, dostanou se s ním do prostředí i semena lupiny. Opravdu hodně je v oblasti vysokých lávek na Prášilsku, v okolí Hraběcího mostu na Modravsku, kde se vyskytla po rekonstrukci cesty a v okolí obce Dobrá, kde pravděpodobně utekla ze zahrádek. Říká krajina ekoložka zprávy Národního parku Šumava Daniela Steinbachová. Její likvidace je ale velmi náročná a dlouhodobá, protože nechceme a nemůžeme v Národním parku používat herbicidy, lze lupinu pouze sekat a to jen v určitém období nebo vytrhávat. Jenže díky obrovskému kořenovému systému to není nijak jednoduché. Na území Národního parku Šumava se některé vybrané plochy sečou třikrát za sezónu. Pak je nutné veškerou biomasu odklidit a zlikvidovat v kompostárnách, bioplynových stanicích či ve spalovnách. Efektivnější, byť o dost náročnější a také pomalejší, je ruční vytrhávání lupiny. Ovšem, když neinformovaní návštěvníci vidí například u stezky na březník deset lidí, jak vytrhávají tu krásnou květinu, občas dojde ke konfliktu. Jak je vidět, udržet šumavské bezlesí jako pravé šumavské bezlesí vůbec není snadné. Druhům jako hořeček mnohotvarý český už zvonila hrana. Ale snad jsou prozatím z nejhoršího venku a podaří se nám jejich populaci zachránit. Vždyť dvě lokality hořečku ze tří zaznamenaly v roce 2020 rekordní počty rostlinek od dob zahájení opakovaného monitoringu. Na jedné lokalitě rostlo 2156 těchto nádherných chytiček, na té druhé dokonce dvojnásobek. Louky a pastviny proto i na Šumavě zůstanou. Doufejme, že se stanou útočištěm pro druhy, které v už hodně pozměněné hospodářské krajině mimo chráněná území nemají šanci.